Takže ahoj, zdravím všechny fanoušky kapely Mariam 333 a všechny fandy tohoto videoblogu. Přátelé, dneska jsem se rozhodl, že vám zahrají moji první písničku v životě, kterou jsem zahrál před publikem. Pokud se vám třeba bude líbit, tak mi tu dolů napište do vzkazu, jestli ano nebo ne, a třeba vám ji zahraju na živém koncertě s kapelou živou, co? To byla šupa, to jsem ještě nikde nehrál. No? Takže přátelé, bylo to asi se psal rok, já nevím, který to byl rok, ale já jsem mohl mít zrovna možná nějakých 14 let nebo 13 let, je to tak? Naučil jsem se jeden akord, přátelé, byl to tady tenhle ten G-dur, to samozřejmě kdo zná, tenhle ten G, jeden akord, a který jsem potom jenom posouval, jo, přátelé, takhle slovo, tak jsem jenom posouval a naučil jsem se první písničku, vzal jsem tu kytaru, jeli jsme na ten tábor a tam byly ty táboráky a já jsem tam vytáhl tu kytaru. Přátelé, jestli někdo na tom táboře byl a vidí tohleto, tak mi tam napište a připomeňte si, jestli si na to pamatujete, jo. A bylo to zrovna tady tohleto, jo, přátelé. Říkal jsem ti učit se, a ty jsi šel k muzice, a ty seš nezvednej, a tato já mám, mě seš si podobnej. A kolik pak jen roku máš, že se večer má to lažit, a ty seš nezvednej. Tato já mám, měj se, jsi podobnej. A skočil jsem já do vody, ryba mě kousla do nohy. A ty seš nezvednej. A tato já mám, měj se, jsi podobnej. A ty seš nezvednej. A mám mě podobnej. A ty seš nezbedný, mám mě podobnej, a tato já mám mě, seš si podobnej. Takže přátelé, doufám, že jsem vám udělal radost, já jsem si sám sobě udělal radost a sledujte dál tohle ten videoblog a budu se zás na vás těšit. A něco dolů mi tam něco hezkého napište a jsem zvědav opravdu, jestli se někdo najde, kdo tehdy na tom táboře byl, jo teda. Čau partio, mějte se.